Po každé operaci dochází ke tvorbě jizevnaté tkáně. Jizevnatá tkáň svou nese i tvorbu srůstu. Abychom mohli předcházet vzniku srůstu, můžeme tomu pomoci už první minuty a hodiny po operaci. A to dostatečným pitným režimem, pestrou stravou, pravidelným pohybem a pohybovou aktivitou a hlavně manuální péčí o jizvu. Péči o jizvu po císařském řezu můžete zahájit hned po operačním zákroku jemnými dotyky a prodýcháváním. Jizvu si i přes krytí hlaďte a dotýkejte se jí. Prodýchávejte jemně tuto oblast tak, aby vám to bylo příjemné. Dotyk i dýchání podporuje hojení jizvy v prvních hodinách po zákroku a je stejně jako pohyb prevencí vzniku srůstu. Jakmile vám sundají krytí, k dotykům a dýchání přidáte i jemné ošetřování jizvy v povrchových částech. Ošetření spočívá v jemném tahu a tlaku na povrchu jizvy. Jakmile se budete moci sprchovat, proudem vody promasírujte jizvu. Proud vody udělá jemnou mikromasáž a prokrvení k podpoře hojení. Při kašli, kýchnutí či škytavce anebo při posazování si jizvu přidržujte proti bolesti. Jizva po císařském řezu je šita buď vstřebatelným nebo nevstřebatelným stehem a nevstřebatelný steh se po 7 až 10 dnech vytahuje. Po zhojení stroubků, případně výjmutí nevstřebatelných stehů, je vhodné začít jizvu promazávat alespoň jednou denně. Využít k tomu můžete různé oleje či masti. Asi 6 týdnů po zákroku je vhodné začít masírovat jizvu více do hloubky a uvolňovat ji tak vůči okolí. Principem ošetřování jizvy není tlak, nýbrž tah. Postupným pohybem do různých směrů hledáme takzvanou bariéru jizvy, kdy se zvýší citlivost, pak jste našli bariéru. V této bariéře vždy chvíli vydržíme, aby měla tkáň čas reagovat a uvolnit se. Při péči o jizvu nejdeme nikdy přes bolest. Je třeba si vždy vynahradit čas a nespěchat. Péče o jizvu vyžaduje svůj čas, pravidelnou péči. Vždy na své tělo myslete s respektem a na to, že každé tělo je velice individuální.